Podle Mezinárodní asociace dálkového pozorování je dálkové pozorování nová percepční disciplína pro získávání informací, které nejsou dostupné běžným fyzickým smyslům. Během studené války ho ve velké míře používali tzv. Psychičtí špioni na utajované vojenské projekty, má dlouhou historii jako nástroj pro získávání zpravodajských informací i jako předmět výzkumu a aplikací v civilním světě. Dr. Courtney Brown definuje vzdálené pozorování jako mentální schopnost vnímat a popisovat místa, osoby nebo události na vzdálených místech v minulosti, přítomnosti a budoucnosti. Účel pozorování na dálku. Podle Courtneyho Browna v jeho knize Cosmic Voyage z roku 1996 bylo původním účelem výcviku těchto dálkových pozorovatelů nebo psychických bojovníků, jak je Brown nazývá, dálkové špehování domnělých nepřátel USA. Tito vyškolení dálkoví pozorovatelé však začali experimentovat se zajímavějšími cíli, než je vidění za zdmi Kremlu, a začali zkoumat fenomén UFO. Tvrdí, že tento zájem o dálkové pozorování začal v CIA v 70. letech 20. století. Přesto většinu výzkumů v této oblasti prováděla americká armádní rozvědka. Dr. Courtney Brown je docentem politických věd na Emoryho univerzitě. Protokoly dálkového pozorování. Tyto protokoly nevypracovala armáda ani zpravodajská agentura, jak by se dalo očekávat, ale umělec, malíř Ingo Swann, který je popsal jako základní teoretický přehled toho, proč funguje dálkové pozorování. Přestože Ingo Swann nebyl vědec, jeho protokoly byly ranou verzí protokolů dálkového vidění, které používá americká armáda. Jak se provádí? Vědecká pozorování na dálku se používá tak, že se zaznamenávají informace přicházející z nevědomí dříve, než do nich může zasáhnout vědomá mysl, která uplatňuje běžné intelektuální procesy v bdělém stavu, jako je racionalizace nebo představivost. Klíčovou složkou těchto protokolů je kreslení obrázků. Co bylo odhaleno během vzdáleného pozorování? Courtney Brown odhalil, že nefyzické entity, které nazývá midwives, skupina subprostorových bytostí, které pocházejí z knihy Urantia, byly cílem týmu dálkových pozorovatelů, který chtěl tuto skupinu přezkoumat. Kdo jsou midwiveři? Tito midwiveři jsou přiděleni na Zemi, aby pomáhali lidem v záležitostech týkajících se lidského duchovního vývoje. Nejsou to mimozemšťané, protože mají trvalou základnu na Zemi, ale nejsou to ani lidé ve fyzické podobě. Přesto pracují a žijí v lidském prostředí. Podle trenérky dálkového pozorování Courtney Brown se musíme soustředit na zvyšování našeho vědomí, abychom se dokázali vyrovnat s tím, co přijde v příštích letech. Projekt Looking Glass. Podle aktualizace situace v Health Ranger Report 30. března 2021 je projekt Looking Glass exotická technologie, která umožňuje vědcům, kteří spolupracují s vládou USA, v podstatě vidět budoucnost, nebo přesněji dokážou vypočítat pravděpodobnost výskytu
budoucích událostí nebo budoucích časových linií? Dokáže projekt Looking Glass předpovědět budoucnost? Podle Billa Hamiltona, poradenského seniora, programátora a analytika, který sloužil v letectví, vyšetřovatele UFO a autora, pokud jde o Looking Glass, jak jsem pochopil, toto zařízení minimálně před 3 až 4 lety se nemohlo zaměřit na podrobnou posloupnost činností v budoucnosti. Jinými slovy, nemohli jste vidět přesně, co se stane, jako sled událostí. Kdo ovládá tuto technologii? Mike Adams říká, že buď je tato technologie zbraní proti nám, lidem na celém světě, nebo ji ovládají bílé klobouky. Tato technologie může být použita jak na dobro, tak na zlo. Záleží na tom, kdo ji ovládá. Mohou se podívat na možné časové linie, prozkoumat je, a pokud byste změnili věci v současnosti, pravděpodobnost těchto časových linií se podle toho posunula. Mike Adams jde dál a vysvětluje, že existuje několik možných budoucností a svobodná vůle je metoda, pomocí které si vybíráme, která budoucnost se skutečně zhmotní. Podle Adamse se naše budoucnost stává naší přítomností prostřednictvím naší svobodné vůle. Technologie žluté kostky. V rozhovoru Kerry Cassidyové z projektu Camelot s Billem Woodem Kerry Cassidyová zmínila spolu se zrcadlovým zařízením i další zařízení. Byla to žlutá kostka. Podle distractify.com technologie žluté kostky údajně používá průmyslově vojenský komplex pro manipulaci s časovými liniemi. Ano, zní to jako zápletka z Avengers. Je to fascinující premisa. Sklo je ve skutečnosti portál, který nám umožní nejen prohlížet si alternativní časové linie, ale také používat jej jako jakési zařízení pro cestování v čase, které umožní těm, kteří jej vlastní, ovlivňovat naši současnou časovou linii. Takže ten, kdo používá žlutou kostku, může teoreticky vidět pravděpodobné výsledky v důsledku konkrétních akcí. Brání tomu však úroveň vědomí toho, kdo byl přítomen při sledování vývoje budoucích událostí. I lidské emoce by často zamlžily a ovlivnily výsledky holograficky promítaných událostí, což je zajímavé. Jak tato technologie vypadá? Podle mých znalostí existují 2 verze této technologie. Jedna, kterou Corey Goode popisuje jako zařízení, které se vejde do dlaně jako poznámkový blok. Zdá se, že odstranili všechny zmínky o této konkrétní technologii. Druhá verze je něco, co vypadá jako zkonstruované, obrovské prsteny, které se, pokud jsem to správně pochopil, stanou strojem, který funguje jako hvězdná brána a otevírá červí díru, přes kterou lze cestovat. Podle Davida Wilcocka tuto technologii používají přinejmenším od 40. let 20. století. David Wilcock je autorem mnoha bestsellerů, je také profesionálním přednášečem, filmařem a výzkumníkem starověkých civilizací, vědy o vědomí a nových paradigmat hmoty a energie. Podle údajných zasvěcenců se technologie Looking Glass zřejmě používala na pohled do minulosti a dopředu v čase, přičemž se využívalo vědomí operátora jako druh řídícího mechanismu. Operátor by seděl v křesle,
které bylo zřejmě získáno ze sestřeleného mimozemského plavidla, schopného přímo komunikovat s vědomím. Podle Courtneyho Browna zaujatost operátora by měla přímý vliv na pořízené snímky. Pokud by se například někdo díval do období Ježíšova ukřižování, kdyby to dělal ateista, nemusel by vidět vůbec nic. Pokud by však byl křesťanem, mohl by vidět nechvalně známou událost ukřižování. Dan Buriš, doktor mikrobiologie, který pracoval pro tajné vojenské síly USA, vystoupil a odhalil své poznatky o tomto projektu. Podle portálu monkeyanddelf.com Buriš pracoval přímo na příkaz Majestic 12. Majestic 12 je podle záznamu FBI tajný výbor vytvořen s cílem využít nález mimozemského letadla a utajit tuto práci před veřejným zkoumáním. Samozřejmě na konci tohoto prohlášení ho odvolají a tvrdí, že se zjistilo, že jde o falešný dokument, který dostali 2 kanceláře FBI. Mimozemská technologie. Dan Buriš hovoří o zařízeních Looking Glass jako o zařízeních vyrobených mimozemskou technologií, vyrobenou na Zemi, která vytvářejí hvězdné brány nebo dimenzionální portály. Prostřednictvím těchto hvězdných bran byste se mohli dostat do červí díry, a tedy do prostorové souřadnice odlišné od naší. Dan popisuje hvězdnou bránu v oblasti 51 jako obrovský přístroj s plošinou, která umožňovala hodit předmět dovnitř červí díry a cestovat do jiných galaxií, teleportovat lidi nebo materiály z jednoho místa na druhé okamžitě. Buriš varuje, že tento typ zařízení není příliš spolehlivý ani bezpečný, jelikož viděl člověka, který během jednoho z těchto experimentů zemřel.